Točíš krátká videa, nebo si to chceš vyzkoušet? Zajímá tě svět kolem tebe? Je ti 13 až 19? Pak se přihlaš na workshop Fokus na pokus. Jediné, co musíš udělat, je natočit krátké video. Vyber si pokus, něco, co se děje kolem tebe. A zkus ve videu vysvětlit, čím to je, jak to funguje. Natoč to tak, aby tě to bavilo. Tak co? Jdeš do toho? Video pošli přes formulář na stránkách Vida a čas máš do 25. dubna. Do konce dubna vybereme 10 z vás, kteří jako odměnu získají účast na videoworkshopu Fokus na pokus. Workshop povedou filmoví specialisté a lektoři Vida Science Centra. Každý den natočíš jedno video, objevíš záludnosti pokusů. Naučíš se ovládat světlo, video a zvuk. Tak neváhej a pojď do toho!